Dobrý den, vítám vás u dalšího videa, tentokrát zaměřeného na slučování větví v getu, neboli merging. Slučování větví slouží k integraci změn z jedné větve do té druhé. Použije se ve chvíli, kdy například jeden z členů týmu dokončí opravu chyby a je s ní spokojený a ví, že je funkční ta oprava, tak sloučí vlastně svoji větev s tou změnou do větve hlavní. To vlastně slouží k tomu, aby pak v následném vývoji už se vycházelo zase z té hlavní větve, kde už je opravená ta chyba. Git se vždy pokusí obě větve sloučit sám, ale to se nemusí vždy povést. Například pokud v každé z těch větví je upraven ten samý řádek kódu, tak dojde ke konfliktu, který Git sám neumí vyřešit, jelikož není schopný sám říct, který z těch verzí řádků je správná. To si ukážeme následně. Důležité je vědět, že máme dva základní typy slučování větví. Tím prvním typem je fast forward merge, který nám vlastně umožňuje celkem jednoduše sloučit dvě větve. Druhou metodou nebo druhým typem sloučení je trojcestný merge. A na slučování větví se používá příkaz git merge. Úplně jednoduše. Nyní si vlastně porovnáme ty dvě metody slučování. První je teda fast forward merge a ten se použije, pokud v cílové větvi nejsou novější komity než ve větvi slučované. Což v praxi znamená, že pokud jsem si vytvořil z hlavní větve novou větev, udělal tam změny, ale nikdo ještě nestihl upravit hlavní větev mezi tím, tak můžu použít fast forward merge, abych vlastně sloučil svoji větev do té hlavní. A změny se v podstatě jenom přidají, během toho sloučení se změny v podstatě jenom přidají na konec té hlavní větve. Tudíž ani jako k žádnému konfliktu dojít nemůže, jelikož vlastně jenom přidávám svoji větev na konec té hlavní. Potom máme trojcestný merge, neboli standardní, a ten se použije, pokud vlastně cílová větev mezi tím, co my jsme dělali na té své, byla upravena. Tudíž když v cílové větvi jsou nějaké novější komity, než ve větvi, kterou slučujeme. Git se to pokusí sloučit sám, což se mu i dost často povede. Například, když změny jsou v úplně odlišných souborech, tak pravděpodobně ke konfliktu nedojde. Pokud ale v obou větvích je vlastně upraven ten samý řádek, tak k tomu konfliktu dojít může. A ty konflikty jsou pak Gitem označené a uživatel je musí vyřešit, pokud chce opravdu spojit, sloučit ty větve. Tak, teď si ukážeme grafy, kde vlastně to je asi líp vidět, jak to funguje. Že vlevo vidíme ten fast forward merge, kde vlastně se jenom přidá ta pravá větev do té hlavní. Je to jednoduché a ne vždy to ale jde použít. A vpravo vidíme ten trojcestný merge, kde vlastně ty dvě větve sloučí a vznikne jako nový komet díky tomu. Nyní bych rád promluvil o kolizích nebo těch konfliktech vlastně. K těm kolizím dochází, když se slučují větve pomocí trojcestného merge, a to při změně stejného řádku kódu,
což si i předvedeme. Nebo třeba při smazání souboru, kde vlastně v jedné větvi ten soubor stále existuje, a v té druhé smazaný. Tudíž vlastně Git neví, která z těch verzí je ta pravá, kterou má zachovat. A nebo třeba i při přesunu či úpravě souboru, to taky může přivést konflikt. Git nám vlastně označí místa v těch souborech, nebo i ty soubory samotné, kdy došlo ke konfliktu. A na nás je vybrat, která z těch dvou verzí, z těch dvou větví, je ta správná a kterou chceme ponechat po sloučení. Dokud tyto konflikty nejsou vyřešené, tak nemůžeme pokračovat a Git nás nenechá je sloučit. Nyní si ukážeme na praktické ukázce, jak probíhá slučování větví a jak řešíme konflikty. Nyní se tedy vrhneme na tu praktickou ukázku. Mám tady stále svůj React projekt z minulého videa a nyní bych rád předvedl Fast Forward Merge. Začneme tím, že použijeme příkaz git branch a uděláme si novou větev. Například třeba feature třeba card. Tak, přepneme se na tu novou větev a provedeme nějaké změny. Já třeba provedu tu změnu, že si založím novou složku components, v ní udělám nový soubor, třeba card.lsx a nechám té copilota vygenerovat nějaký kód. Tak, máme tady nějaký kód prostě. A já jsem s tím docela spokojený. Takže použijeme git commit OA. Jo, nejdřív musíme pomocí příkazu git add přidat vlastně všechny nové věci. A teďka až můžeme commitnout. Třeba card component edit, pojmenujeme náš commit, tak ho zapíšeme a hotovo. Takže nyní v naší větvi máme commitnutou kartu. A nyní řekněme, že jsem s tím jako hodně spokojený a chci to mergenout s hlavní větví main. Takže to uděláme tak, že použiju git checkout main, abych se přepnul do hlavní větve. A pomocí git merge vyberu větev, kterou do té hlavní chci spojit. V našem případě feature card. Tak, jak tady vidíme, tak se použil fast forward merge, jak jsem již říkal, jelikož v hlavní větvi v main nebyly žádné změny provedené, již nemohlo ani dojít k žádným konfliktům a vlastně můj commit z té jiné větve byl přidán rovnou na konec té hlavní větve. Že jak už vidím, tak jsem v main větvi, a mám tady i tu komponentu card. Nyní teda tu větev i můžu smazat, takže použiju git branch the feature, jelikož už ji nepotřebuji. Takže tímhle jsem ukázal fast forward merge. Teďka si ukážeme ten trojcestný. Nejdřív bez konfliktů a poté i s nějakými konflikty, aby to bylo zajímavější. Takže založím se novou větev, tentokrát třeba feature
nevím, styles, kde budu upravovat style. Přepnu se na ní. A teďka řekněme, že upravím nějaký soubor se styly. Třeba up CSS. A tady to změním třeba na 1300. A smažu tady třeba logo celé. Tak. Uložím. Commitnu. Nemusím předávat, jelikož už tam, to tam předané je. A change up CSS style. Tak. Ale nyní řekněme, že někdo třeba jiný z týmu upraví něco i v hlavní větvi. Tam předá něco svého. Nějaký svůj merch třeba. Ale v našem případě pouze se jenom odtígit checkout main přepnu zpět do hlavní větve, kde vlastně tady ještě ty změny nejsou, jelikož jsem to doteď ještě nespojil, ty dvě větve. Tudíž tady ještě ten styl smazaný není a tady je stále těch 1280. A řekněme, že někdo jiný, nebo třeba i já, tady smazal třeba tohle. A tak je to komitní. Tak. A teďka jsem dospěl do bodu, kdy vlastně chci spojit svoji větev, tu feature styles, do té main. Jenže oproti předchozímu příkladu už jsou vlastně změny jak v té první větvi, tak v té druhé. Tudíž už nebude možné použít fast forward merge, ale použije se ten standardní trojcestný. Že teďka jsem se přepnu zpátky do mainu, do hlavní větve. A použiju git merge feature styles. Tak, tady to chce i název toho commitu, jelikož jako spojuje ty větve, takže je to vlastně nový commit. Tam nechám merge branch feature styles, to je za mě v pohodě. A vidím, že se to tady spojilo. Jeden soubor se změnil, vymazal se 14 věcí, a to z toho CSS appu. Takže když si to i můžu teďka zkontrolovat a vidím, že tady už je to smazaný. Takže to je vlastně ukázka toho trojcestného merge. Tak, nyní zase smažu git branch de feature styles. Smažu to, aby to bylo jednoduché. A teďka si předvedeme nějaký merge, zase standardní, ale dojde ke kolizi. Takže zase si udělám novou větev, třeba feature, nebo třeba issue, řekněme, logo, nebo link, links. Nějaký problém s linkama. A zase se přepnu do té větve. Tak. A řekněme, že něco změním. A to tentokrát na řádku 24. A to, že přidám sem nový link. Přidal jsem si sem jenom pouze nový link na řádek 24, který mě odkáže na Google, pouze jenom jako ukázku. Takže to zase uložím.
a commitnu git commit a edit lane. Tak, hotovo. A tentokrát se zase přepnu do hlavní větve. A tady už ten link není, protože jsem na jiné větvi. Což dokazuje vlastně tu izolaci těch změn. Ale abych vytvořil ten konflikt, tak řekněme, že tady třeba smažu tuhle část. A nechám to jenom, nechám tam tohle. A uložím to zase. A komentu. Tak. A hotovo. A řekněme, že teďka jsem dodělal ten svůj issue s linkama a chci ty dvě větve spojit. Jenže se stane konflikt, jelikož obě ty dvě větve modifikují řádek 24. To si nyní ukážeme pomocí git merge issue links. A tady vidíme, že automatické spojení neuspělo, jelikož došlo ke konfliktu v souboru app.tsx. A tady, jelikož mám VS Code, tak to vidím přehledně. Si můžu otevřít Merge Editor a vybrat si, kterou vlastně stihám z těch dvou verzí aplikuju na to spojení. Takže já teďka sám musím fakt posoudit, co z toho tam má být a co má být zahozeno. Já jsem došel k tomu, že tam chci tuhle verzi. Takže tady kliknu na Accept Current. Tady vidím, jak bude vypadat výsledek dole. Řekněme, že tohle přesně chci. A dám Complete Merge. Tak. A tady ještě musím dopsat git commit a je to. Mám nyní spojené obě větve. A vyřešil jsem i konflikt. Takže já už jenom smažu větev issue. A to bude pro dnešní video vše. Takže já vám děkuji za pozornost a přeji vám příjemný zbytek dne.